Ve čtvrtek 1. února si přišli na gymnázium KV Rajze vyzkoušet žáci základních škol přijímačky na nečisto. Stejně jako v minulých letech se jednalo o ilustrační testy CERMAT, které byly velmi podobné zkouškám, které čekají uchazeče o studium na středních školách v dubnu. O přijímačky byl opět obrovský zájem, celkem se jich zúčastnilo 116 žáků z 5. a 9. ročníků základních škol, přičemž deváťáků bylo podobně jako v minulých letech více. Zájemci o studium přijeli nebo přišli ze všech tří hlineckých škol, Ležáků, Smetanova i Reslova, ze dvou škol ve Skoči, ze základní školy Komenského i Smetanova, dále pak z Krouny, Kameniček, Prosetína, Včelákova, z Chrasti, z Rosic, z Trhové Kamenice, z Nasavrk, ze Ždírce, Chotěboře a z Libice. Výsledky nebyly špatné, ale do skutečných přijímaček zbývají ještě 2 měsíce a budoucí studenti na sobě mohou ještě zapracovat. Jednotlivé přijímací zkoušky se budou konat v formou písemného testu z českého jazyka a literatury a písemného testu z matematiky a její aplikace ve 2 termínech. První řádný termín pro 4letý obor vzdělávání se bude konat ve čtvrtek 12. dubna a pro 8letý obor vzdělávání v pátek 13. dubna. Druhý řádný termín pro 4letý obor vzdělání se bude konat v pondělí 16. dubna a pro 8letý obor vzdělání v úterý 17. dubna. Konkrétní termíny podání přihlášek i podrobné informace o přijímacím řízení, včetně kritérií a podmínek přijetí pro gymnaziální obory i učební obor mlékař, kde se přijímačky nedělají, naleznete na webových stránkách gymnázia. Naleznete zde i další termíny schůzek, ve kterých budou učitelé gymnázia s žáky rozebírat nejčastější chyby, kterých se dopouštili v testech na nečisto.